Já vás vítám u dnešní analýzy, kde se chceme podívat na jednu velmi důležitou věc, jestli se nám tady mění kompletně všechno, protože ještě minulé video jsme tady měli silně bearish fundament, ale teďka se nám spojuje bullish fundament a musí se nám potvrdit bullish fundament a bullish dění na grafu. My se na všechno podíváme a na nic nenaletíme a ať víme, co můžeme očekávat. Každopádně pro ty z vás, kteří jste tady noví, tak mám jednu velmi důležitou a užitečnou věc. Mám tu největší českou trading skupinu, která je na aplikaci Telegram a je zdarma. Každý den tam dávám analýzy, co očekávám od Bitcoinu, altcoinu, ale dávám tam i analýzy a signály na své obchodní pozice, takže lidé mohou obchodovat podle mě a sledovat mé predikce na denní bázi a případně se i učit mé pravidla, money management a mnoho dalšího. Jelikož tvoříme velkou komunitu, jak začínajících, tak pokročilých traderů, tak mám mnoho zpětné vazby od lidí, co jsou v té skupině a posílají mi své profity, děkování a tak dále, takže je to prostě super. Profitujeme na poklesu trhu, ale i jeho růstu, takže tento bear market je plný profitu. Připojit se můžete přes zvací link, který máte dole v popisku videa a v příspěvném komentáři. Jelikož videa nemohou být každý den, tak tento content je kompletně každý den a nic vám tím pádem neunikne. Jen si musíte ten Telegram stáhnout nejlépe do mobilu a tam chodí upozornění. Další věc, co doporučuji, tak je sledovat můj Instagram, tradický projekt, kde přidávám věci jak za svého života, tak tam každý den najdete i informace ze světa kryptoměn a nejnovější novinky. Ovšem, ty nejhlavnější a nejdůležitější věci ze světa kryptoměn přidávám na svůj druhý Instagram ze světa kryptoměn, což je kolikrát více směrodatné pro to, co se na trhu bude dít, takže určitě sledovat tyto dva Instagramy. Nově jsem vytvořil i TikTok, kde budu přidávat rychlé pomocné věci ohledně kryptoměn, tady tohoto oboru, jak být úspěšný, ale i content ze svého života, takže tam se máte určitě na co těšit. Nyní se jdeme podívat na dnešní analýzu. Bitcoin all the way up. We pumping it up. Bitcoin all the way up. My jsme se tady bavili na spodku, že tady máme dost bearish fundament a že bearish budeme do té doby, dokud se ten fundament nezmění na bullish. No a to se teďka právě stalo. Já jsem vám na svém Instagramu ze světa kryptoměn sdílel informaci, která je poměrně důležitá, že BlackRock žádá o bitcoinové ETF. Tento krok podnikli ve čtvrtek 15.6.2023. Komu to uniklo, tak se tuto informaci měli i v mojí veřejné trading skupině. Nicméně, tady, jakmile byl ten dip, a tady jsme oslabovali ten hlavní support level, který tady byl, tak přišla právě tady tato zpráva. A ačkoliv jsme tady měli velmi negativní uzávěry a ten čtyřhodinový graf nevypadal vůbec nadějně, tak tento fundament to kompletně otočil a dostali jsme se tady na vyšší úroveň. Co se mi líbilo, podpoření bullish scénáře, tak my jsme tady konečně začali projevovat nějaké silnější bullish objemy. Zatím tu přivahovali červené a na tom grafu to bylo vidět, jak se tím pádem korigovalo dolů. A všechny tady tyto výstřely byly hnedka skorigovány. Teďka tady začínáme prokazovat celkem ty bullish objemy a mě zajímá, jestli se to udrží, protože musí nám přivávat ty bullish objemy, abychom byli na bullish straně. Pojďme si to postupně rozobrat. Já jsem vám v mojí veřejné trading skupině ukazoval, že jakmile prorazíme tady tento falling wedge, tak budeme testovat tyto rezistence. To se událo. A teďka jsme si ukazovali potom, že tady máme jedno velmi důležité dění, protože tato oblast se nám skládá z několika rezistencí. Za prvé, my tady máme support stěnu této bullish fáze, pod kterou jsme spadli a teďka se dostáváme nad ní, takže tam potřebujeme vidět denní pořádné bullish uzávěry, abychom to měli potvrzené a abychom tam viděli bullish strukturu, protože to je velmi důležité. Už jsme tím propadli a bylo to velmi negativní. Potom nám to fundament obrátil. Jenomže nám teďka bude o to, jestli ten fundament zvrátil strach na trhu, co vychází z Binance a celkového dění na trhu. Což dění na trhu bylo taky velmi negativní. Postupně se k tomu dopracujeme. Musíme si říct nějaké důležité věci. Zapamatovat si ke konci videa, jestli nám fundament mění kompletně bearish situaci na bullish. Ještě takový skok do videa, důležitá informace, mám i Instagram. Tradický projekt, kde každý den přidávám na stories novinky ze světa kryptoměn, ale mám i Instagram ze světa kryptoměn, kde přidávám taky ty nejdůležitější novinky ze světa kryptoměn. Případně mám i TikTok, kde jsem dal několik zajímavých videí, jak být úspěšný v životě, ale i různé investiční a trading věci, takže vyplatí se to sledovat, brzy tam již budu opět přidávat s velmi velkou aktivitou content. Takže to je pro vás, jestli chcete být informovaní z více stran ohledně kryptoměnového světa a něco se i přiučit a my jdeme teďka zpátky k videu. Dále jsme tady měli čtyřhodinovou EMU a rezistenční stěnu tohle falling wedge patternu. Pojďme si ukázat jednu velmi důležitou věc. My teďka prorážíme falling wedge a nám se bude jednat o to, jestli to tady pravoplatně potvrdíme a co tady bude dít, protože to je teďka pro nás primární. My když se koukneme na tu hodnotu čtyřhodinovou EMU 200 a EMU 200, tak on je to takový ukazatel té bullish a bearish strany, který spolu souvisí, protože jakmile prorazíme jednu čtyřhodinovou EMU 200, tak jdeme k té denní EMU 200 a ta nás musí podržet, protože jakmile nás nepodrží, tak potom přichází vždycky velmi velký bearish scénář, jakmile prorazíme obě EMU, což nedělá nikdy dobrotu.
Vůbec nikdy. Jo, tady vidíme. Po průrazu obou. Jeden velký pokles, druhý velký pokles a tak to prostě je. Takže my se teďka dostáváme opět nad obě MI200 a vidíme, že to je pro trh velmi pozitivní, když se tam dostaneme a když je to potvrzené právoplatně v support a máme v tom podporu, což se děje aktuálně teď. Takže tady bych jenom zmínil, já si hlídám pořádně tady tuto support úroveň, protože tady máme 4-dňovou MU200, máme tady střed všech rezistenčních zón a tady pod tím máme malou úroveň podpory, co by nás při fakeoutu odrážela zpátky. Toto kdyby bylo zdeplatněné a potvrzené v rezistenci, tak toto je fakeout a jdeme zase testovat tu denní MU200. Takže veškerá obezřetnost do budoucna na tady tuto zónu. Těch 26200 je prostě klíčová oblast. Tak, aktuální situace. Už tady můžeme vidět, že tu máme rezistenční zónu, ale to není všechno. Pojďme se na ní podívat. My tady máme tuto rezistenci, která je teďka důležitá k tomu, abychom ji prorazili a našli v ní podporu, abychom mohli pokračovat tady nahoru, kde máme tyto dva high levely, ze kterých dostáváme poslední velké odmítnutí a jdeme do korekce. Tato oblast je aktuální golden pocket, tady tohle high až aktuálního low, což jsou nejvyšší body aktuální fáze a nejspodnější bod taky aktuální fáze, kde jsme se dostali na 4 hodinách pod MU200 z denního grafu, což na 4 hodinách je naprosto normální jev. Tam je to naprosto normální, nám se tam jedná o ten denní graf a jestli to potvrdíme zpátky v podporu. Tady tato oblast je golden pocket a my víme, že u golden pocket se vždycky cena obrácí dolů. Z 90% to tak funguje. Potom samozřejmě, jakmile tu dostaneme nějaké odmítnutí a zpátky to dokážeme prorazit a potvrdit support, tak míříme k 0786. A tady je důležité mít celou tuto oblast potvrzenou v support, jednak tady tuto support stěnu bývalé bullish fáze, aktuální bullish fáze, ale i tady tuto oblast a mít ní opravdu podporu, protože jakmile tady přijde odmítnutí, tak my tady musíme mít tu podporu i tady v této červené rezistenční zóně, aby nás to odrazilo zpátky, abychom tady našli právě do toho fakeoutu a nemuseli se soustředit na tuto zónu. Takže na to opravdu pozor. Mě spíše dělá starosti, co by přišlo potom, kdybychom se tady neotočili dolů a nešli testovat tuto oblast, aby nám to rozhodlo o tom dalším pohybu. Protože tady máme 0786 a golden pocket funguje všeobecně tak, že se tam, nebo alespoň já pracuji velmi rád s 0,5 a 0786, protože potom většinou u 0786 je otočka dolů k tomu golden pocket, nebo ji musíme prorazit, abychom mohli pokračovat na vyšší úrovně. No a my víme, že tady máme oblast všech těchto odmítnutí, které byly silně korekční a silně odprodejové, a máme tam i 0,786. Zároveň my tady ovšem máme i CME gap na úrovni 29 000 až 29 000 plus minus nějakých kolik. Až 29 600 plus minus. A ty gapy často fungují velmi rády tak, že tady potom u nich nastává ta otočka do opačného směru. Jo, zase tady vyplníme gap, jdeme do opačného směru. Spíše to bývalo z toho dlouhodobého pohledu, jsme tady třeba měli gap, že jsme se vrátili zaplnit a jdeme zase do opačného směru. Já už jsem to zmiňoval, že to je pro mě jedna z největších rezistenčních oblastí, minimálně jich tu je strašně hodně po sobě. A tam je opravdu vždycky důležité mít pod sebou potvrzenou oblast podpory, protože když jenom, dám příklad, když jenom proletíme a neotestujeme ji v support, nemáme v ní podporu, tak tady, jakmile dostaneme odmítnutí, tak my už tady nezastavíme, abychom šli znovu s tou podporou nahoru. Jo? My to potom proletíme, když nemáme potvrzené v support. Takže tam opravdu pozor na to, protože to se může dít všude, kde tu oblast jenom prolítneme a nepotvrdíme si to právoplatně v support nebo v opačném případě v rezistenci. Tak. Ohledně BlackRock a změny fundamentu. Já už jsem v telegramové skupině uváděl, že abychom mohli říct, že ten BlackRock opravdu změnil tu situaci, tak si musíme dostat zpátky na tuto bývalou support stěnu této bullish fáze trhu, no a potom i musíme prorazit falling wedge a zafixovat se na 4-dňovou MU200 a celé toto si potvrdit právoplatně v oblast podpory, abychom se dostali na tu bullish stranu, protože tady jsme byli na bearish straně, tu byly negativní zprávy a pak nám to ten BlackRock otočil. Toto je takové potvrzení, že to nebyla jenom planá pumpa, planý fundament, plané prostě buy the news a že to prostě hýbe s trhem. Ty objemy se tam projevují, ale potřebujeme vidět zaprvé toto potvrzení, abychom tu v tom měli právoplatnou podporu a mohli jet tady. A z mého pohledu, co potřebuji opravdu vidět, že opravdu je ten negativní fundament tak nějak za námi, tak je zafixovat se na tuto oblast a mít v ní podporu, protože to je jedna z největších problémových oblastí tohoto trhu. Vidíme, co nám to tady dělalo a jaké tu byly rychlé odmítnutí z toho. No a zároveň tuto oblast je důležité mít potvrzenou v podporu, abychom dostali sílu k tomu, abychom pak prorazili toto high aktuálního trhu, protože to nás odmítá dolů a v tomto je potřeba mít podporu a nás to podporuje zpátky nahoru. Toto je ten důležitý scénář, který je platný do té doby. To je ten důležitý scénář, který je prostě platný. A tady je důležité dělat si toto, a co potom nezafixujeme a prostě nepotvrdíme to v rezistenci, protože pak letíme zpátky dolů, jak jsme začali. To je opět evidence těch volatilních zón, těch volatilních průstřelů, kde nemáme záchytné body a většinou tam letíme potom takto rychle zpátky dolů. Nebo zase zpátky rychle nahoru. Pro pokračování bullish scénáře je teďka důležité dění okolo červené rezistenční zóny.
Takže to je teďka velmi důležité na sledování, protože to nám řekne o té struktuře trhu, jestli opravdu tam máme ty bullish objemy a tu sílu, abychom se zbavili toho negativního fundamentu, protože jsme tady byli pod extrémním strachem, pod extrémně špatným fundamentem a že jsme proráželi na logaritmickém grafu tady tuto support stěnu bullish fáze. Na nelogaritmickém grafu tohle u závěru se dělo perfektně, jak koukám na logaritmický graf, když tam přečtu více informací a hlavně přesnější informace. A říkal jsem vám i ve veřejné telegramové skupině, že tady stejně jsme neprorazili knotovou support stěnu, ale jenom tu u závěrovou, což i to je velký problém. Ale ten BlackRock to krásně obrátil a teďka nám to tu musí potvrdit. Teď se dostáváme na červenou recenční zónu, takže si potvrdíme v support, tak to je možný nějaký scénář, že pojedeme tady nahoru, tu dostaneme to první odmítnutí a jestli to bude mít potvrzené v support, tak se tady budeme pokoušet o ten bullish scénář, který při pořádné podpoře může opravdu dopadnout pozitivně a můžeme jít potom pokoušet toto, kde bych opět očekával poklek z tomu Golden Pocket, které, opět znovu říkám, aby to bylo platné, tak musí být potvrzené v support a potom nám bude dodávat tu možnost na to, abychom to prorazili a šli si tady zkoušet tyto hodnoty. Ale já vždycky očekávám, že tam bude nějaké to odmítnutí a bude důležité podržet tu předešlou hodnotu. To stejné jako tady, když půjdeme, tak musíme podržet tuto hodnotu, aby nás odrazila nahoru. Takže to platné potvrzení je tam důležité a klíčové k tomu, aby mohl nastat takový růst. A tady potom je opravdu možné nějaké testování dolů, protože pořád je to pro nás velmi velká rezistence a já pořád v tom trhu nemám takovou důvěru, dokud neuvidíme tady v tomto pořádnou podporu. Zatím to je pořádná rezistence. Ale vyplatí se to obchodovat level po levelu. To nám řekne ten přesný postup i pro trading, abychom to pak navazovali na altcoiny. A ještě si vypůjčím moji analýzu z veřejné trading skupiny na Telegramu. Altcoinový graf je tady v trojúhelníku a v sideways formaci. Tady kdyby přišel průraz trojúhelníku, tak pojedeme tady nahoru, ale ono je klíčové z té sideways formace dostat se tady nahoru a potvrdit si tu oblast support, abychom mohli jet nahoru a toto je aktuálně sideways range, který čeká na svůj breakout. Neřeknu vám, jestli to půjde nahoru nebo dolů, já si prostě čekám tady na to potvrzení, level po levelu. Prorazíme toto, potvrdíme support, vím, že jdeme tady. Prorazíme toto v rezistenci, vím, že jdeme tady. Je to bearish trojúhelník, ale může se stát cokoliv a já to teďka nebudu odhadovat dopředu, protože i dominance je na úrovni 50,5, já to každý den updateuji na Telegramu, ať víme, co můžeme očekávat, jestli mají altcoiny prostor pro růst, nemají prostor pro růst, protože Bitcoin teďka bere veškerou dominanci a altcoiny to nechává pozadu. Střílí jenom pár vybraných altcoinů, já se je snažím vybrat do mojí telegramové skupiny, kde dávám analýzy, jestli očekávat bullish scénář nebo bearish scénář, snažím si vybrat silné altcoiny, které mají prostor na to, aby tam udělali tu pumpu. Takže takto k tomuto trhu a já se na vás budu těšit v mojí veřejné trading skupině, kde se každý den informování o aktuální situaci na trhu, co můžete očekávat od Bitcoinu, altcoinů, jaké altcoiny chci obchodovat, nebo můžete rovnou obchodovat podle mě. Dejte mi vědět, co si myslíte vy, že se aktuálně bude odehrávat.